know you're my favorite white boy, right? Přestaň střílet z toho krámu, nebo kurva voluchnu. Vito, ta tlustá svině nám nesmí utéct. Fajn, jdi první, Vito. Běž, budeme tě krýt. A kurva, pozor! Co to kurva bylo? Celý skurvený lihovar schoří na popel. Takový plejtvání chlastem. Zdechni, ty kryso! Vy to tak jdeš? Musíme se hnout. Zabij tu svině! Ne, ne! Bože, bože, ne! Fajn, zmáčkni to tlačítko, Vito. Co to děláš, Joe? Co je? Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Chlastáš při práci, co? Borgy seš Ir. Už jdou! Do prdele, mají to míky. No tak, špekoun je nahoře. Dneska je dobrý den na smrt! Nezabíjejte mě!
Prosím, máme ženu. Nedělejte Na svou to. ženu si směl Udělám, vzpomenout co budete dřív. chtít. Jen mě nezabijejte. Pane Bože, nedělejte to. Don Clemente posílá pozdravy. Do hajzlu. Ty zasranej hajzle, ty. I know you like my style. You like how I break it down. I know you like my style. You like how I break it down. I know you like my style. You like how I break it down. Wanna get rich, I show you. Henry, jsi v pořádku? Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil do nohy. Bože. Jo, krvácí všude Do kolem. hajzlu. Dovezte mě k El Gregovi. K zasranýmu malíři? Ke skurvenýmu doktorovi, ty Fajn, v tepile. pohodě, klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře Vajbru. Donesu ti do auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš. Ten tlustý zmrt. Málem mi ustřelil koule. Klídek, netrefil se. Hej, bacha, to kurva bolí. Jasně, pokud nepřestaneš kňučat, můžeš jít sám. umřít. No jo, co si stěžuju. Vždyť za chvíli vykrvácím. Kurva. Celý se to tady rozpadá. Musíme se hnout, hoří to čím dál víc. Sakra, věděl jsem. Tohle je můj 13. kontrakt. Zasraná smůla. Co tím jako myslíš? Zatracenej kous. Kurva. Jestli to nezvládnu. Hele, nic takového neříkej, kamaráde. Je to jen škrábnu. Doktor ti dá pár štychů a pak to můžeme jít někam oslavit. Ne, fakt. Psst. Ty bys neměl mluvit. Musíš si udržet sílu. Jednou jsem to viděl ve filmu. Jo? A co se stalo tomu chlapovi ve filmu? Zdechnul. Pane bože, jezdíš jak moje zasraná babička. Pronásleduju ozbrojeného podezřelého. Dostaneme ho. Rozumím.
rychlejc. Jedu tak rychle, jak to jde. To není dost rychle. Tak se uklidni. Mám v noze díru jak od zasranýho golfovýho míčku a ty mi říkáš, že se mám uklidnit? Dovez mě k El Grecovi, kurva. Hej, vy to šlápni na to. Henry se tady potí jako kurva v kostele. Hele, pojedu rychleji, ale hlavně už drhu. Hele, co je to vůbec za chlapa? Jakýho chlapa? Chlap, ke kterýmu vezeme Henryho? El Greco, to je doktor. Když mu dáš pár babek, zašpikuje tě a na nic se neptá. Je to chlap, za kterým jdeš, když nemůžeš do nemocnice. Proč bychom sakra nemohli do nemocnice? Protože když jdeš do nemocnice s kulkou v těle, tak nejdřív zavolaj policajty. Jo, takže El Greco se stará o chlapy z naší branže. Ale ty za ním chodit nemusíš, Vito. Vždycky se slečil podezřele rychle. Nejspíš je to tím, co jíš. Hej, Henry, seš v hůru? Tak zůstaň při vědomí. Jo. Ještě vydrž, kámo. U El Greca jsme za chviličku. Už cítím vůbec sudlaky. Vito, tamhle ten barák. Zaparkuj před ním. Doktor El Greco? Ne, já jsem zasranej malíř. Náš Co přítel potřebujete? potřebuje pomoc, jinak vykrvácí. Díky, doktore. Dobrý bože, Henry. Máte to u nás. Doneste ho dovnitř, Elado. Moment, mám pro tebe peníze. Za práci, vem si to. Víš, tohle mohlo počkat, ale díky. Ahoj, díky za všechno. Snad budeš v pohodě. Jo, snad jo. Zůstanu tady s Henrym. Uvidíme se doma. Tak jo.